Ještě mě natočila se, když tak celou jednu noc s tebou
jste tam? Netoč to. Je tam Tomáš? Blbneš, tam je dobrá kaseta. Schodíš tu kazetu. Tak já to zkusím. Zas další smrnek na koberce obíhá a bílá červená navzájem se prolíná. Vina nevinná, slavou na ní kusíná. Když je to najednou a půlka. Zas další sobota a zas další plán. Kdo ví, kolika ještě dočkám se rád. Kdo ví, kolik východů slunci ulídám. A zas další skvrnek na koberci od vína a bílá červená navzájem se prolíná. A vina nevinná, slavou na ní kusíná. Že to funguje? Už to jde. A to je strašně podvodná kamera, protože na té není žádný červený světýlko, to vůbec jako není. Tady je a jede to. To je strašně... Dělám instruktážní obrázky k našemu nahrávání ve studiu. Dobrý večer. Takhle se tady pracuje celý den. Dáme vás na jubilej druhém nahrávání kapely Borda. Tentokrát Zdeňka Šikýře, velikého typu. Nejmenované osoby. Nejmenované osoby. Ano, známe to. No tak. Známe to. A právě tady ležíme a Zdenda nám maže Zdenda čistí bicí hadříkem a ostatní kouřejí venku a já tady jsem se rozhodl, že oslavím příchod podzimu po svém. Já ležím a do dnešního mixu zase tak moc kecat nechci. Ano, já tady tak zhruba projíždím naše studio, teda v uvozovkách naše. A teď tady udělám takže. A tady je místo dění, tady se to všechno odehrává. Tohle to je Zdeněk, šikovný fotozvukař. Je to i milý člověk. Ano. A tohle to jsou jeho dva větráky, teda kotoučáky. Kotoučák. Ještě tady pro informace sjedu tu ohromnou věc, takhle pěkný detailu. A ten papír mi tady vadí. Tak, takhle, pěkně. Jako letiště. A jedu. Tohle basa nahrávána rovnou do digitálu. Bez ničeho, jo? Jsou šikovné ruce, Zdeňka Šikýře. Tohle spásí. Jo, moc se mi toší. To už. To je se víc tam téma. To je taková víc jako akademická. A pásek. To první bylo lepší. Tohle no. Pásek, víš, prostě. To je dobrý, to je lepší náš. To je rozdíl. To je takový jako... Jasně. Tam je to víc, tam je to víc hodnější. No.
Já to nerozumím teď. Tak, teď ještě tady Tomáska. Našeho bubeníka, kterému posléze zlomíme ruce. Vypni to, nebo ti vytočím film. A to byl Zdeněk. Nebo ti... I love you, I want you, I want you. I love you, I love you, I want you, I want you. I love you. Co bereš? To jsou bouch. Normálně a prostě. Takže si toho všimnete. Si jedno. No. Tak jo, jo, to jako no to bych... Tam by to chtělo, tam by to asi chtělo. A dá se to nasadit jenom třeba na ty činele? Na ty činele to vůbec nasazení není, ono to není dobrý dávat ale na činely, že to dám jenom na ty kotle a z těch kotlů právě se to chytne, no. To se nemusí musnout. Jsi tamhle ven celý? No. Damek je takový to solo, jako na ty bicí. Tak tam se mi moc nelíbily ty přechody, že to tam tak jako moc tlaptalo. Prosím tě, ono to... Máme. Konec už zase. Nerozvíjí se. To je hrozný. Takový krásný přesničky. To je vždycky to nevím, to já nevím. Budu víc nadržený a připravený 10 minut předtím, než to začne. Vždycky na flám se připravej a na... Můžeš dát kolinku? Ne. Jste tam? Jste v záběru? Dá se teďka mluvit k věci. Dáme tam to tleskání na ty bubny? To tleskání to je docela dobrý. Tak už dojdou ty baterky nebo co? Jako nabitý. To je tak rychle nabitý, jo? Tak teď jak ty světýlka svítí tady, to už není blízko.